Ty to někde dole? Ne, to je někde tady na mé úrovni. To snad ne. Úplně neznámý byt, který jsem objevil úplnou náhodou. Tak co to je za amulet? Pomsta. Utrpěná zranění ti přidá trochu adrenalinu. Takže opět nic, co bych využil. Jo, tam se pám potom. Kolik mám už těch mincí, člověče? 3325, jo. Čekat. Ještě tady. Nic. Celkem dost, co? A on je mrtvej, protože spadl ze schodu, no to mě poser. To mě poser. Počkej, ono se to ukládalo ještě ale předtím. Tady. On prostě se letí ze schodu, je mrtvej, bohužel. No, než bych to potřeboval. Tady je to všechno. Ok, jdeme za ní. Jo, to bylo docela těsný. Jsou zamčený. Nebo spíš celá nepřístupný. Je tady, třeba něco tady? Ne, asi ne. Díky. Víš, nemůžu? No proto. Jdeme dovnitř. Já jsem se řekl, že tam někdo stojí. Napít se. Jo, to asi doplňuje manu. Tak jo, a teď teda tady ty schody. Nejhorším řekl, že jsem zabloudil. Možná. Ten je taky dole, že? Jo. Dobrý den, pane. No guests past this point. Omlouvám se. By the outsider. You should have another garden party like last year, just before the end. Můžu sem? Já jdu. Oh. Všechno mám to, co sežeru. No je tam, já to ještě prostě mám tu. Teda služebná. Říct v kuchyni. Oh fuck. That's disgusting. Je také disgusting. Co chceš, důstojník? Ja. Au. No dobře, no, tak jo, tak sorry. Hej.
Tak jo, pojď za mnou, vole. Co tady vyřídíme, no pojď. Kde seš, zmrde? Jsem tady líská tvoje. Zvyky a pokrmy na ostrově Morley. Či zavřu, ať sem ten idiot nejde. Tady asi spí ty kuchařky. Well, here we are. What shall we do with ourselves? Let's have sex. Nothing to say? You are an odd one under that mask. Dash? Hey, Dash. No, dobře, no, tak. Kaj, teda omráčím. Teda z boku omráčit je docela zajímavý. Ale což. Doufám, že tady nebudou nějaký krysy nebo strážní, to by bylo trošku blbý. Jo, on je tam. Oh shit. Potom to tam prozkoumám. Co to bylo za zvuk teď? Last, oh my love, someday you will understand. You'll never know how happy you've made me. Someday she'll learn to appreciate me. After all, she'll have her whole life. Jednou si mě oblíbí. No doufej, kámo, doufej. Zabij. Ale já jsem ji nezabil, lidičky. Ono tam teď sakra něco skočilo. No, tak ještě jednou. Já vím, idioté. Ono samý jídlo. A tady bylo něco i cenného. Jo, tam byly ty peníze. Tady. Kecám. Ve druhých dveřích. Tu. Tady byl ten deník. Tady byla mince. Tady bylo víc mincí. A tady myslím všechno. Jak se vaří? Tak jo, jdem. Ahoj. Safe. Tak hlavně teďka sejít po schodech jako člověk. Přeskočíme. Last, oh my love, someday you will understand. You'll never know how happy you've made me. Someday she'll learn to appreciate me. Jo, my víme. Teď jenom hlavně, aby to nebylo, že jsem ji zabil, přece jak jsem ji mohl. To není úchyl nějaký. To. To je dost dobře možný, já to opakuju zbytečně. Bez zabíjení, jo. Takže jsem to dělal v podstatě zbytečně. Cíl zneškodněn. Tada. Klíč od sklepního terezoru, jo, to jsem někde do... A tady stejně je nějaká, no jasně. Tada! To je docela dost věcí. To je všechno, ne? Tak, díky. Ještě to prozkoumáme zde. Ale nic dalšího tu už asi nebude. Takže jdeme dál. Jdeme do stok.
A sakra, kolik jich mám? 4. Dobře, no. I don't like this at all. Ještě tady zase budou ty sliznatky, hnusný, odporný. Kolo je tu. Jo, to je pod tím mostem. Ah, Samueli, Samueli. Taky jsi musel přesouvat, co? Nech mě bejt. Nech mě bejt. Děvko. Ale nezavírej náhodou tu bránu. Jo, oni mě totiž asi viděli, co? Shit. Samozřejmě se možná musel při to boji ukrýt za branou u kanálu. Hmm. To je hezký, no, to je fakt hodnej. Laskavý kluk, ten Samuel, co? Oh shit. Nemůžu plavat nějak rychleji. Kde to sakra bylo? Jo, tady už to vidím. No a kde se? Já vlastně teď já tu bránu asi můžu s velkou pravděpodobností přeskákat. Už je tu sám. Já vlastně, sorry, nejprve jsem. Oh, what the fuck. Díky. Tak. Ký Samuel, ký milej kluk, jsem se přesunout. Když jsme v tom, není tady nějaká, já vím, že jsem vzal 3 ze 3 a 2 ze 2, ale ne, zase že ne, nějaká, že by přibyla třeba. Tam je nějaká. Tudum. Ale on se otočí teď. No, nebo možná ne, no. Pivol. A jo, všiml si mě. Ahoj. Aby si tu už doprdele. Hele, počká, hele, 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 hele. Shit. Fuck this. Ahoj, Samueli. Samuel, nečum na mě a vypadni odsud.